Ve svátek 1. května hostili Lázně Bohdaneč kvalifikační turnaj E.ON Junior Cupu, který je určen pro fotbalisty do 10 let. Do areálu se sjelo 16 týmů a pardubičtí ve finále přejeli MFK Chrudim 7-0. Jak se postupně ukázalo, tak jenom jeden tým mohl FK Pardubice ohrozit v cestě za postupem na velké finále. Chrudimský tým se ukázal jako silný protivník, když se pardubickým postavil už v základní skupině. Zápas patřil herně Pardubicím, ale gólově skončil nerozhodně 2-2. Pardubice v základní skupině zdolali jak Chvaletice, tak i Řečany nad Labem, a to bez sebemenších problémů. Kráčeli si za postupem z prvního místa. Pak se jim postavila Chrudim a čekalo se, jestli je dokáže zaskočit. Pardubice byly favoritem již před turnajem a jejich hladká jízda se očekávala. Chrudim ale dokázala překvapit a i když byla pod tlakem, uhrála s favoritem remízu 2-2. Postup do čtvrtfinále byl pro ní odměnou a díky dalším výhrám se posléze dostala až do finále. V něm ale hráči Pardubice nedali Chrudimi ve druhém vzájemném zápase šanci a rychlými dvěma góly udali ráz zápasu. Chrudim se prosadit nedokázala a nakonec odešla s přídělem 7 branek. Desetileté naděje Pardubic vyhráli 7-0 a postoupili do velkého finále. FK Pardubice turnaj odehráli v sestavě Martin Fidrhel, Jan Vondrouš, Filip Kožený, Michal Franc, Ondřej Metelka, Marek Halda, Bořek Procházka, Jakub Kvapil, Artur Broš, Jan Flaška, Vojtěch Divišek a Štěpán Dusil. Individuální ceny v Lázních Bohdaneč získali jako nejlepší hráč Filip Kaiser z MFK Chrudim, nejlepším střelcem byl Jakub Kvapil z 8 góly z FK Pardubice a nejlepším gólmanem byl vyhlášen Martin Loukota z Vysokého Mýta.